Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Dneska, jak nadpis napověděl, to nebude o Alfa 70, které vidíte za mnou, ani to nebude o tady tom setupu, který se teďka chystáme pro poslední díl natáčení, respektive pro poslední díl videí o motoru z tohohle vozu a o tom, co jsme na něm všechno shledali po jeho demontáži. Dneska se s vámi chci pobavit na vaši žádost o členské sekci na YouTube. Ptáte se mě na Instagramu, ptáte se mě na Messengeru, proč to je, k čemu to je, co tam zůstanu navíc, když tam budu a tak dál. No a já bych to s váma dneska rád probral. Ale abyste nebyli ochuzený o porci zábavy ze světa starého železa, tak vám sem teďka pustím dva prostřehy, dvě takové ochutnávky videí, které jsou teďka v členské sekci, což já vnímám jako bonusový obsah pro ty z vás, kdo mi vyjadřují tomu mému natáčení podporu. Těšte se na Mustanga a na 2103 Žigulika. Tohle to celý, přátelé, je důvod, proč má smysl dělat, my tomu říkáme interně, velké mytí. Vidíte, jak já mám hubu špinavou, jak jsou celé špinavé, protože to je fakt takové špinavý proces. Ale dává to smysl, protože majitelé do téhle chvíle, nebo než uvidí ty data, která já pro ně tady dneska pozbírám, tak žili v tom, že to vozidlo naprosto nepotřebuje žádnou karoseřinu, což bohužel není pravda. Aby jsme si to odhalili, tak to obrazně řečeno stačilo vlastně jenom umej. A takovýhle materiál členové kanálu vidí, mají ho k dispozici a v tom budu i pokračovat, respektive pokaždé, když budu mít co natočit a přijde mi to zajímavý, ale nevydá to třeba na samostatný video, tak se to odstne v členské sekci, což je případ třeba typicky toho Mustanga, se kterým v budoucnu něco budeme točit. A do jisté míry je to případ i té 15ky toho Žiguliku. Tam jsou tohle, to video, co tam je v členské sekci, ze kterého jste teďka viděli prostřih, tak je první část toho, co pak slepíme do velkého videa na kanál, až budou všechny práce s tím autem, co mám zrovna dokončené. To znamená, že hodnota pro členy je to, že vidí do zákulisí a vidí velkou většinu věcí výrazně dřív než kdokoliv ostatní. Teď ale proč vlastně mám členství? Víte, že mám Patreon, kdo mě sledujete, což je nástroj, jakým vy diváci, když chcete, můžete podporovat mě tvůrce a vyjadřovat mi podporu za to, co pro vás dělám. Rozhodl jsem se potom, co to YouTube umožnil i na českém trhu, spustit sekci členství, kde díky provazbě do toho YouTube jako celku dostanete víc věcí vlastně navíc a i mě jako autorovi se s tím s nás pracuje. Dva měsíce nám členství běží a už vás tam, přátelé, mám 71 a velké díky za to, že tam jste. No a tím, že vás tam mám, tak můžu s nás dělat dvě věci. První věc, to je, jak tady ukáže, to zase členové kanálu o téhleté technice už vědí, je to moje druhá kamera, je to moje hlavní kamera Sony C2.1. V členské sekci se dozvíte, co to stálo, jak to vypadá, k čemu to je a jsou tam ještě tři další videa o technice. Brzo přibude další. A druhá věc, co můžu s nás dělat díky vám členům, respektive díky vám lidem, kteří kanálu Cestuju klasikou vyjadřujete podporu, tak je tohle. Respektive natáčení videí, jako byla série s motorem, respektive s Alfou 75 z roku 86, kde tahle ta série nevzniká, respektive jinak. Práce na té Alfě se nedělaly proto, abychom měli pro vás to točit, ale naopak. Videa, která jste viděli a které ještě uvidíte na kanále Cestuj klasikou s touhle Alfou, s tím motorem a s tímhle tímším, vznikají ze dvou důvodů. Zaprvé, protože mě to baví, protože to podle všeho baví vás. Tenhle ten příběh, respektive tahle ta série videí je krásná ukázka, respektive vysvětlivka toho, proč jsem rád, že členy mám. Protože díky vám, přátelé, já si můžu aspoň část třeba nafty zaplatit. Jinými slovy, YouTube money, to znamená ty reklamy, které vidíte ve videích, pokud tam nemáte puštěný adblock a něco takového, tak reálně vydělají po zdanění českém asi čtvrtinu nákladu na samotné palivo za tuhle tu cestu, respektive za všechny ty dny, co já jsem sem zájemkem dojížděl. A díky vám členům, respektive díky prostředkům navíc, které na měsíční bázi takhle od vás můžu získávat, můžu takovéhle projekty natáčet. Schválně mi pište do komentářů, jestli vás takováhle videa baví, tak budu rád, když vás uvítám v členské sekci, kde je několik úrovní, jak se za A můžete stát členem a za B, jak nám pomoct s tím natáčením. První stojí 14,90 měsíčně, 14,90 korun českých, ze kterých si cirka třetinu vezme YouTube jako zprostředkovatelský poplatek, něco zůstane v Americe z pozice daňové zátěže a něco přijde sem a něco si z toho vezme český stát.
na daních. Což reálně za to z těch 15 korun, které mi takhle můžete poslat, tak já získám 9,89,60, takhle něco. Možná si řeknete, že 10 koruna není žádný velký obnos, na druhou stranu, když mám jednoho, dva, tři, čtyři, pět členů, to znamená 5 10 korun, tak se to takhle poskládá a já s nás můžu přijet sem za Jankem, natočit to pro vás, věnovat tomu svůj čas, sestříhat to, vydat vám to a sledovat v komentářích a v palcích, jak vás to baví. Takováhle videa například. A jsou tam tři úrovně, jak nám můžete pomoct s tím natáčením. 14,90, 44,90 a 149,90. Za tyhle ty varianty získáte fakticky to stejné. Získáte bonusový obsah, pohled do zákulisí. Já jsem samozřejmě neskonale vděčný za každého z vás, který se takhle přihlásíte k podpoře kanálu Cestuj klasiku. Jsem rád, že za dva měsíce, co to členství běží, tak už je vás tam 71. Skvělá práce, díky moc za to. Jsem hrozně mě těší, že vás baví, co děláme. Hrozně mě těší, že se na tom všem chcete podílet. A i díky lidem, jako jsou členové kanálu Cestuj klasiku, má smysl, aby tohle všechno vznikalo. Nicméně ty tři úrovně jsou stejné, dávají vám stejné výhody. Máte tam nějaký odznáček, takže jste vidět, jste rozpoznatelní v komentářích a třeba při premiérách a máte tam bonusový obsah navíc. A vy sami se můžete rozhodnout podle vašich možností, pokud chcete, jakou výši podpory nám nabídnete. Pak jsou tam ještě verze dvě další, jedna je za asi 500 a druhá je za 2500. 500 si mimo support pro mě koupíte každý měsíc i konzultaci se mnou, telefonickou, kde můžeme si povídat o tom, co vás baví, anebo můžete ode mě načerpávat zkušenosti a znalosti a rady o obecně světu starého železa. No a ta poslední je pro ty, kdo by chtěli být na kanále Cestuj klasiku v nějaké míře vidět. Což, pokud byste si tohle přáli, tak v popisku je na mě kontakt, pojďme si zavolat a pojďme si vysvětlit, jak se to dá celý koupit. Už jsem to naťuknul, z těch peněz, které vy na měsíční bázi takhle pošlete, a teď říkáme obecně svému autorovi, v našem případě mně, tak si něco málo vezme YouTube jako provizi, něco málo dostane v Americe z pozice daňové zátěže, něco málo si vezme český stát. Na druhou stranu, tyhle ty všechny peníze, a díky za to, že vás mám, a jsem popravdě jako hrozně nadšený z toho, jakým způsobem to roste, protože dva měsíce to běží a už je tam 71 lidí, kteří říkají, hele, mě baví, co děláš, mě baví to sledovat, chci ti pomoct, chci tě podporovat, chci díky svýmu malému příspěvku docílit toho, že takovýhle obsah vzniká. A za to fakt palec nahoru a velké díky. No a co dál? V členské sekci budete nejenom vídat pravidelně předpremiéry, to znamená videa, která i stejně to, co tady vidíte za mnou, tak dneska budeme točit poslední díl T75. Ano, trochu spoilu, je to poslední díl. Členové ho uvidí hned, jak ho zestříhám, uvidí ho v předpremiéře dřív než ostatní a uvidí ho bez reklam. Druhá věc, kterou díky členské sekci můžete vidět, tak jsou, jak jsem naznačil na začátku, třeba typicky pohledy do zákulisí Vistar 2103, anebo věci, které na YouTube vůbec nebudou, což je typicky ten Mustang. To znamená bonusový obsah navíc. Pak tam pro vás chystám dál anket, protože bych si přál, aby se členové kanálu víc zapojovali do toho, jak ten kanál vlastně vypadá, protože de facto i díky nim může vznikat. A současně, a ptáte se mě na to opakovaně, ano, budu streamovat, ano, už se na to dokupuje všechna potřebná technika a první pilotní stream bude pro členy a pak z toho asi uděláme takovou malou tradici. To nebudu předbíhat, to se dozvíte na Instagramu a na Facebooku Cestuj klasikou. Tolik pro dnešek, díky za váš čas, díky hlavně za vaši podporu, protože znovu říkám, bez vás přátelé, bez mých diváků a bez mých supportérů, ať už jste na Patreonu nebo ve členství, nebo mi občas pošlete něco na PayPal, bez vás tenhle ten kanál vůbec nemůže vznikat a vůbec to nedává smysl, takže díky, že vás mám, mějte se skvěle, buďte zdraví, těšte se zítra na plnohodnotný video a pokud máte cokoliv tématu, budu rád, že o tom budeme diskutovat v komentářích. Mějte se skvěle, buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde, cestujte klasikou. Zdarec!